Takže čaute lidi, tady na 2, 3 a dneska jsem tady s Samkom a Vina Cenono. A dneska si zahrajeme ten, jak se jmenuje ta hra? Survival Games na serveru Survival Games. Tak, jdeme na to. OK, jaký jdeme server? Nevím. Tak pojďme, nevím ani ano. Jsem si teraz musel vyměnit sluchatka, dobré teda. Tak pojďme. Arabic 2. OK, čekaj. OK, jsem tu. Jo, čau. Čau. My jsme tak daleko, trulí. Jsou tu iba dvaja hráči. Nevadí, to se pripojím, musíme čekat. Už jsou tu traja. 4, 5. Dobré. Hej, momentík. Jo, a ještě vám já vám řeknu, napište svůj Skype, Ano. mi napište do popisku, ne do popisku, jo, do komentáře a potom se domluvíme na Skypeu, kdy budeme natáčet, jestli budete chtít se mnou natáčet, že? A dobré, takže už nebudu kecat a jdeme. Ty vole, já doufám, že budeme mít aspoň nějaký meč. No jasně, že ne. Ne, já nemám nic. Tak pojď za mnou. Nemůžu. Stoj. No dej mi. Ty vole. Já musím utěct. Já nemůžu jít za tebou. Do prdele, to je týpek. Pomoc, on má zabije. On má sekeru. Já mám pol HP. Zomrel jsem. Tak skoro. Nevadí. Ne. Kde jsi? Ne. Takže tak dobré, jdeme lív. Bylo to krátké, jdeme. Pirate by 2. Jo, to přesně. Jo, čau. Tu jsem. Za tebou. Počkej. No. Tak. Tu jsem. Musím někdy napsat, ať pozdraví do videa, že? Tak. Koľko máš kilov? 12? Co? Kilu mám 13. Já 3 a 15 coinů. Já 65 coinů. Jak ještě dlouho? Kolik to je lidí? Teraz je tu 5. Tak to bude ještě dlouho. Tak. Pojď lív na chvíli. Pojďme na jinou. A počkejte, na chvíli si zajdu na propítí. To tam vystříhneš. Asi těžko, když nemám stříhač na to. Tak rychlo choď. Dobre, takže zatiaľ tu budeme iba my a môžeme sa porozprávať. Do komentárov napíšte, že či sa vám to páči a napíšte, aké minihry si môžeme zahrať potom ešte. A nezapomnite to oceniť lajkom alebo odberom. Ak ste hejteri, tak dávajte dislajky, ale dúfam, že ste dobrí. Tak dávajte lajky, odbery a napíšte do komentáru, čo by sme si aké minihry mohli zahrať a že napíšte vám potom váš nick v Skype do komentáru a ešte, že
napište do Skypeu. Dáme do popisu. Už tady Tak jsem. Pojďme Desert 2. Jo a IP tohoto serveru, kdo neví jaká je, tak vám ji dám asi do popisku. Jo, čau, tu jsem, hned vedle těba. No, tuto by som chcela byť. Chce někdo odo mě tým, já napíšem ne. Teď já vím, já jsem to viděl. Možná i lidi to viděli. No. No, uvidí. Ještě jeden hráč. Jo, Jo, je tu 12. 13, 14, 15, 16. Teraz to bude rychle. Ještě koľko sekund? 15. Dobre, ja sa v 10 pripravím, už budem sprintovať. Tak, sprintujem, ne v 5. a mě baví natáčet. Nevím, jestli vás baví se na to dívat. Pojď, No mám gaši. Kde si? tady, No ča, stoj. dělej. Tu máš gače. Rýchlo, dej si ich na seba. No a poď. Jo, Za mnou mám sekry. Lebo ja mám sekry. Musím nájsť truhlu. pojď. Nebo ja aspoň... Dobre, tam ne. Poď sem. Do takto veľkého domu. Kde si? Jo, tady, běžím za tebou. A pod hore. Nahor na poschodí. A tu je truhla. Můžu i já? Ona je prázdná. Tak poď sem hore. A tu to určite bolo, čo bude. Musíme všetko skúmať. Tak tu asi ne. Tak poďme preč. No, Tady to a tu skoč. A máš jedlo aspoň? meč ne. Jo, jídlo mám. Ja ne. Ja som si zobral iba helmu. Ostatné si zober. Ale poď. Ja mám aspoň sekeru, ale... Nechoď stále za mnou, ale úplne. Dobre, musíme. Tak dobré, nechodím za tebou. Je Ne, druhá. Ne, poď za mnou. Kde si? Nemám Našel meč jsem. spolu chodit. Ja som našiel meč a sekeru. To je truhla. Nemáme prý spolu chodit, si říkal. Ježiš. Som myslel zo srandy, pod naspäť. Nemůžu. No okej, no. Tak ja ti idem hľadať. Typek. Musí ale buknúť. Je čestka. Jo, ja mám. Mám diameč. Pomoc! No, hovoril som ti. No, si so mnou. Nechápem. No dobre, teda. Já tak už jdu sa za ho tebou. Spektuj ma. Ináč, keď na mňa klikneš pravým, tak vidíš, aké mám. Nezabil mě, ale chci pomoct. Kde jsi? Kde jsi šel? Neviem, už mám aj jedlo konečne. Au! Tak ma spektuj, jak zomreš. Pod na spawn. Jo, už jdu. Kde spawn? Tu je spawn. Jsem u něho. Jsi na spawně?
Já No, ho ty hľadám vole. ešte. Ty Čakaj nevíš ma, ani, kde už jsi. idem tam. To sú typkovia. Oni majú lúk. No, ten jeden tu má tež luk. A nemám nic. Dělej. Mě zabije. Já už tu běhám 2 hodiny. A ty tu vůbec nejsi. Já si ani... Čakaj. Dobre, už utekám. No, už mě zabíjí. Dělej. Tak ma spektuj. Ale Ja neviem, nezabije. Ty vole, ty ja neviem, kde je stred. Dobre, už tam idem. Dobre, už som skoro tam. Idem už. No. A ja čo, ja viem, kde je stred? Ty vole, tak to jdu pryč. Tak chod preč, no. Tak sa nájdeme. Uvidíš. To chci vidět. To už si to řeknu dávno. Řeknu dávno. To ani nevíš, kde je jako střed. No nevím. No, už mě zabije. Ja tu očujem. Počkaj, ja ho zabijem. Ja už Jo, nemám ztratil jsem je. Asi. Ja nemám žiadne veci, ja nemám jedlo. Já se teďka dohýluju. Tu máš, typek. No zabijam. Mám. Zabili ma. Ty píč. Mě tež. Tak podlí. A malem jsem se... Něco. Tak poďme... Pirate Bay 2. To je napravo. Kde? Napravo, Napravo. takže nalevo. Jo. Jo, čau, tu si. Tu som. Kde? Tu som, skáčem. Jo. Ja čus. Čus. Fúha. Dobre, už si začal. 15 15. Rychle. Toto je podobné 10, stejne 9, Grohana. 8, 7, 10, 5. Pamäť? Kde si? Idem za tebou. Stoj! Stakaj ma! Stoj! Čakaj! Dobre, zabij ho. Ak mám veci dobré. Ja musím použiť polievku na rýchlosť. Som mohol zabiť týpka. Idem za tebou. Počkaj, pomôžem ti. Pomoc! Jaj, pomoc. Ja zoberiem tú truhlu. A ma leknú. Dobrý. Skús. Ja som zomrel. Idem to spektovať. Ja som mal dobré veci, ale žiaľ nemám. Mal som meč dobrý. Utekaj radšej na breh a utekaj niekde preč. Pozor, pred tebou. Aj. No, uteč. Tak. Ty vole. Jo, to ti dalo mega speed. Ale, tak asi nič. Pozor, ťa to zbuchne. Utekaj. Rýchlo. On má lúk. Utekaj. Hej, vlastne my stále natáčame. No Dobre, právě. on sa na teba už vykašľal. Už nejde za tebou. Nechod na ten ostrov, chod na druhý. Tam budú dobré veci. Tam nikto nebol ešte. No okej, no. Super, tu je cesta nľavo, pod naľavo. Ona už bude vyžraná. Nebude. Mě se to láglo. Pod naľavo, za seba. Kde si pod naľavo? Ty vole, mě se to laguje, ne? Neslyšíš? Pod napravo. No super, no. Nechcel si fajnou truhlu. Co? Ty čo?
čo má za veci. Tu je česta ďalšia, ty vole. 3 som videl. Na čo ide za ňu? Hej, ja sa ti sám utopím. Počkej, ja jej pôjdem prexiť a ona ťa potom nemôže byť. Tak poď lív. No, A poď, akú mapu? Vyber. počkaj, ja vyberú. Ježí, mňa to tu laguje. Poďme Arabic 2. Ne, počkaj, vyber. Desert 1. OK. Jo, Jo, dobre, čus. jo, sme. Už hráme. Hop. Mám meč. Ne, Mám potion. Mám iné veci. Nie. Ja som zomrel hneď. ja tež. Sú No, tak tací poď. blbci. A ja som mal strašne Ja sa dobré neviem veci. hýbnout už jde. Tak poď ešte. Teraz ja Arabic 2. Arabic 2. Kde si? Nevím. Jo, vidím ťa. Vidím ťa. Čau. Kde? Tu som. Kde? Tu, pred tebou. Kde? Pred tebou. Ty, já tě tu nikde nevidím. No, vidíš ma. Ne. Kde Ty jsi? sa... Tu, aha. Hmm. Jo. Kde jsi? Za tebou, za tebou. Za tebou. Som za tebou, nechod tam. Poď, alebo poď sem. Naspäť. Ježiš. Nebij ma. Poď za mnou. Ne, to jdu zabít. Serho, Ne, on nič nemá. Ale on nič nemá. ale já chci mít kill. Ne, Je, je. Ja chcem mať kill, daj mi. No raz večerom dom. Pekne, mám kompas. Jo. Poď. Ja, hľadaj truhly. A ne, kam ideš? Dobre. Pohodě, v pohodě. Dobře, jsem ho zabil. Rukou. Počkej, chod do toho veľkého baráku. Vidím ťa, čakaj. Stoj. Tu není. Oh. Daj mi, čo nepotrebuješ. Nik. A ja už mám helmu. Kde si? Tu. No, poď. A máš meč? Ale luk. Poď na spawn. Určite tu ešte niečo musí byť. Počkej. Ne, poď. Idem za tebou. Kam si išiel? Kam si išiel? Poď naspäť na spawn. Počkej. No, poď naspäť. Ja potrebujem jedlo, ja zomrem. Počkej, ty niekoho zabiješ? Jo. Vidím ťa. Počkaj, idem za tebou. A ja už nemám jedlo. Počkaj, ty si na pušti, vidím ťa. Počkaj, ja nemám ani jedlo. Ja nemám jedlo, počkaj, hneď pomôžem. Ja nemám jedlo, daj mi jedlo. Ja nemám. Ne, čo robíš? Ja idem preč. Ja musím nájsť truhlu.
že se mě bojí. A to nemám jídlo. Pomoc! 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 Za tebou! Pomoc! Zabij ho si. Jdem. Našel jsem čestku Jo. a nic v ní není. Co si nechce česta? Yes. Dve. Pomoc! Pomoc! Kontakt do taky... Ja tu... Ty vole. Tu bol typek, ktorý mal diameč a on tu bol zakempený. Počkaj, ja idem. Áno, ja ťa vidím. Stoj. Stojíš? Stoj. No a... Je zase není. Ty si tu, chod za... Nie, nechod tam. Poď za seba. Poď naľavo. Ten napravo. Dobre, nechceš mať diameč. To bol diameč. On se bojí mě. Tak to je pěkný srap. Dnes my stále natáčame. Víš o tom? Já vím. Dal by som si nejaký... Kde si? Mě už to nudí. Tak daj leave. Ja idem aj tak leave. Tak ideme na inú minižru ešte. To bude dlhé video. Nemůže to být dlouhé. Já mám, jak jsem jí dobije celé to, disk, tak mám úplně po počítači. Chápeš? Tady to, já to jdu už ukončit. OK. Jdeme UHC RAN, server 37, ne tak 35. UHC RAN 35. Kde Už jsi? to ukončil? Ne, jdeme UHC RAN a tam to ukončíme spolu. Tak dobré, tak já nic neřeknu a ukončím to, jo? Tak to je Ne. normální, no. Tak pojď. Jestli se vám toto video líbilo, dej like, odběr, komentář a čau. Čau. Čau.